milí přátelé, zdravím vás opět, tentokrát v pondělí 21. září. Slova ze starého nového zákona. Tak jsem se vřín, že mi nelze nijak vyjíti. Zrak můj hyne trápením, na každý den vyzývám tě, Hospodine. Slova Jolmu. Ježíš se modlil. Neprosím, abys je vzal ze světa, ale abys je zachoval od zlého. Slova Janova. Křesťané jsou povoláni k tomu, aby v tomto světě svítili. Buďte solí země a buďte světlem světa, tak zní slova Pána Ježíše Krista. A svítit je možné ve tmě, když okolo je tma. A tak Pán Ježíš se nemodlí za to, aby nás Pán Bůh vytrhnul z té tmy, ale jeho prosba je, abychom tady mohli svítit. Abychom místo toho zlého přidávali dobré. Abychom se nestávali tmou, ale světlem. A to je cílem poslání křesťanů v tomto světě. Četl jsem nedávno knížku o jedné ženě, která byla v koncentračním táboře a tam měla na výběr. Buď se stane tmou, tedy začne se chovat tak jako její nepřátelé, pronásledovatelé, mučitelé, anebo zůstane člověkem. Zůstane tím, který do té tmy přináší světlo. A tak to je něco, co má Pán Bůh připravené i pro nás, abychom svítili uprostřed tmy, abychom zlé neodpláceli zlém, ale dobrém. A to je něco, co nás Pán Bůh chce učit i dnešní den a proto ty dva verše. Pane Bože náš, děkujeme za to, že si nás povolal k tomu, abychom byli světlem. Prosíme, uč nás tomu i dnešního dne. Děkujeme za to, že nás tomu zmocňuješ svým svatým duchem, kterého nám dáváš bohatě. Chválíme tě za to. Děkujeme za dar dnešního dne. Sláva tobě. Amen. Tak požehnaný čas.